Nyní se nacházíme před jedním ze čtyř sběrných dvorů, které hradecké služby provozují v Hradci Králové. Jedná se o sběrný dvůr Kukleny. Tento sběrný dvůr budeme stěhovat. Naposledy bude otevřeno 29. dubna ve čtvrtek. Dále budeme ten sběrný dvůr stěhovat do areálu bývalého překladiště odpadu Temešvár, které se nachází zhruba 2,5 km od tohoto místa. Důvodem toho stěhování jsou práce na železniční trati a další dopravní stavby, které se v této oblasti budou odehrávat v blízké budoucnosti. Takže abychom zajistili komfort pro občany a možnost ukládání odpadů tak, jak jsou občané zvyklí, tak ten sběrný dvůr není zrušen, je pouze přestěhován. Sběrný dvůr v nové lokalitě bude otevřen ve stejné dny a ve stejných hodinách jako zde v Kuklenách. To znamená v úterý a ve čtvrtek od 8 do 18 hodin a v neděli od 13 do 18 hodin. Poslední den bude otevřeno zde v Kuklenách ve čtvrtek 29. dubna a od května, to znamená první otevírací den 2.5. v neděli, bude otevřeno již v novém areálu sběrný dvůr Temešvár. Chtěli bychom požádat obyvatele města, kteří své odpady přivezou, třeba nebudou dostatečně informováni, přijedou sem na sběrný dvůr do Kuklen, tak chci důrazně apelovat na to, aby zde nezakládali černé skládky a své odpady nevykládali zde, nezanechávali je na tomto místě, ale aby pokračovali dále k novému sběrnému dvoru Temešvár, který je z tohoto místa vzdálen pouhé 2 kilometry, je to pár minut jízdy. Ještě bych chtěl poprosit návštěvníky našich sběrných dvorů, tedy občany Hradce Králové, aby odpady, které k nám přivážejí, předávali opravdu jenom naší obsluze, zaměstnancům hradeckých služeb, aby své odpady nepředávali osobám, které se navykly před sběrnými dvory postávat, občany navážející odpad obtěžovat a rabovat v podstatě jejich vleky, přehrabovat se v tom odpadu, vytahovat druhotné suroviny, železo, elektrospotřebiče a další věci, které potom rozebrané nebo rozbité končí tady všude v okolí, znečišťují životní prostředí a město, ve kterém sběrné dvory provozujeme.